Já jsem se tentokrát vypravil do ulice SNP, kde již mnoho let funguje Jihočeské centrum pro zdravotně postižené a seniory. A již dlouho let vlastně funguje jako ředitelka paní Vlasáková. Takže několik otázeček. Dříve než ty otázky položím, tak se zeptám, protože během našeho povídání bude slyšet poměrně značný ruch, co se u vás v budově momentálně děje. Tak v současné době začalo nám to vlastně včera 30. nebo 31. března výměna výtahu. Vlastně se nacházíme v domě, kde je i dům s pečovatelskou službou. Vlastně dvě patra jsou tady určeny pro osoby se zdravotním postižením a seniory. Po mnoha letech jsme se konečně dostali velké výměny výtahu. Ten výtah už v současné době se vyměňuje, ale dlouhodobě, nebo rok opravdu zlobil, nefungoval, několikrát nám tam uvízli klienti, seniori, takže jsme za tu výměnu velice rádi. Sice to pro ty lidi, obyvatele tady znamená omezení, ale s tím se musí prostě počítat, protože pro ně nastane nová doba. Výtah, který bude jezdit, bude bezpečnější a já doufám, že se tam vejdou do budoucna i vozíčkáři. V současné době je problém do toho výtahu se dostat s mechanickým vozíkem. A možná ještě jedna otázka k vašemu centru. Vy vlastně od samého začátku fungujete právě na téhle adrese v SNP? Ne. Na této adrese jsme vlastně začali 11. rok letos. Předtím jsme několik let fungovali v Hradební ulici, kde je v současné době třeba pojišťovna Allianz. Tak hlavním posláním nebo našimi službami je poskytování sociálních služeb. Zaměřujeme se, jak už vypovídá název, na osoby se zdravotním postižením a seniory, ale také na jejich rodinné příslušníky, ale i další osoby, které o zdravotně postižené pečují. Proto jim poskytujeme služby různé, třeba odborné sociální poradenství nebo půjčování kompenzačních pomůcek. To je v podstatě i pro celou širokou veřejnost. Nevím, jestli už jsme na téma dobročinný obchůdek někdy natáčeli. Vím, že funguje několik měsíců, možná rok. Rok a půl. Ano, rok a půl. Děkuji za doplnění. Je v ulici Zlatá stezka, takže několik slov k tomuto obchůdku. Já si myslím, že na téma obchůdku jsme ještě nenatáčeli. Je to projekt z roku vlastně 2014. Teď v současné době fungujeme 18. měsíc. Obchůdek byl pro mě takovou a je velikou radostí. My jsme kdysi vlastně měli burzy nepotřebných věcí, které vedly naše dobrovolnice seniorky a celý rok, když jsme otevřeli obchůdek, mi říkali, že by chtěli něco stálého. Jak ty naše dobrovolnice, organizátorky, tak klienti. Takže 18. měsíc se rodujeme z obchůdku, našlo tam uplatnění, pracovní uplatnění seniorky, osoby se zdravotním postižením, ale třeba i maminky na mateřské. V současné době se nám tam střídá 14 dobrovolníků, jak studentů, tak dospělých, tak zase seniorů. Mnoho našich akcí i tato je seniori seniorům. Obchůdek má veliký vlastně rozpětí toho sortimentu, oblečení, obuv, jak dětský, dospělácký, tak tam máme i sklo, porcelán, knihy. Teď je o knihy velký zájem, dokonce tam probíhá asi akce, že máme každé knihy za korunu, což je fajn. A každý měsíc nebo každý týden děláme nějakou akci, něco je ve slevě, nějaké novinky připravujeme. Myslím si, že zhruba od listopadu 2015 tam je i takový koutek pro výrobky osob s zdravotním postižením a seniorů. Podle vašich slov předešlých se dá předpokládat, že ta frekvence návštěvnosti je dobrá. Já bych řekla, že je velice dobrá. Nejvíc zákazníků nám chodí od 12 do 5 a máme otevřeno každý den od 9 do 5. Kde dle potřeby můžeme otevřít i v jinou dobu. Měli jsme i zákazníky nebo exkurze i o víkendech, takže není problém otevřít i v tuto dobu. Já se vrátím sem do budovy SNP, kde vlastně máte i vy jako ředitelka kancelář. Zde je také komunitní centrum. Má nějakou souvislost vaše organizace s komunitním centrem? Ano, komunitní centrum bylo otevřeno ve stejné době jako kancelář v této budově. Celý název je Komunitní centrum zdravotně postižených a seniorů. Opět se specializujeme na této cílové skupiny. Vlastně komunitní centrum zřídilo město Prachatice a my zde fungujeme jako správci. Organizujeme tady ty rozpisy, vlastně ty činnosti, zajišťujeme úklid, údržbu, vybavení třeba i novými věcmi. Vím, že vy máte na starosti také půjčovnu kompenzačních pomůcek. Ta je tady? Je přestěhovaná od září 2014 právě také na Zlatou stezku, najdete ji ve vedlejším chodu vedle obchůdku. Půjčovnu pořád rozšiřujeme, pořád je zájem o nové a modernější kompenzační pomůcky.
Třeba před 10 lety jsme vůbec neměli k dispozici polohovací postele a poslední 4 roky opravdu rozšiřujeme sortiment, máme mechanicky, elektricky polohovatelné postele, rozšiřujeme o modernější typy vozíků a máme schodoles, což je taková jakoby jedinečná záležitost Prachaticíhle i v Jihočeském kraji. My máme centra v každém okresním městě Jihočeského kraje, ale ty schodolezy na celý Jihočeský kraj máme pouze 3. A v současné době sbíráme finanční prostředky na zakoupení nového schodolezu, jehož pořizovací cena je kolem 110 tisíc. Tady před vámi na stole leží letáček pod titul Euroklíč v Jihočeském kraji. Předpokládám, že Euroklíč funguje i v Prachaticích. Ano, zrovna nedávno jsem bilancovala statistiku, že v únoru 2015 jsme začali vydávat Euroklíče. Děláme to ve spolupráci s Národní radou osob se zdravotním postižením, který jsou distributory tohoto klíče po celé České republice. K nám na jih Čech dorazil poměrně pozdě, v Praze se třeba začaly vydávat už před 5 lety. Vlastně ty euroklíče vydávají všechna centra našeho jihočeská centra na celém území. Euroklíč se to jmenuje proto, že to není jenom pro Českou republiku, ale lze ho použít na celém území vlastně Evropské unie. Máme třeba zpětnou vazbu od klientů, že už ho využili v Rakousku na dálnici nebo v Itálii. Jinak tady na jihu Čech jsme trošku pozadu s osazováním těch eurozámků, do kterých ty euroklíče pasují, ale každý měsíc přibývá nějaké místo. Hodně dlouho pozadu byl Tábor, už tam máme 2 místa a budou přibývat další. Tady v Prachaticích máme, myslím, 5 míst, což je celkem fajn. Jaký je rozdíl vlastně mezi obyčejným klíčem, když to řeknu takto, a euroklíčem? Běžný klíč vlastně si koupíte kdekoliv v obchodě do zámku. Tyhle klíče se vydávají zdarma, jsou speciální, mají v sobě takový i ochranný prvek, takovou kuličku. Pokud byste měli zájem, můžu vám ho i ukázat. Mám ho k dispozici tady v kanceláři. My jsme společně probrali to zásadní, čím se zabýváte. Teď dříve, než vám poděkuji za odpovědi, závěrečná otázečka v současné době nebo v blízké době. Co chystá vaše centrum? Připravujeme několik akcí, myslím si, že by veřejnost mohla zaujmout akce, která se jmenuje Regenerace sil sociálních pracovníků. Je to určeno pro sociální pracovníky, který působí v sociálních službách na území města Prachatice. Je to takový jeden relaxační den za lektorského vedení paní magistry Kadlecové, kdy se budeme učit pracovat se svými silami, jak meditovat, jak relaxovat, jak předcházet syndromu vyhoření. Rozhodně tohleto je i pozvánka, pokud jste se ještě nepřihlásili. Budu ráda, když vlastně se přihlásíte a této akci se zúčastníte. Je to určeno jak pro sociální pracovníky, tak pro další vlastní pracovníky v sociálních službách a seminář je zdarma. Získali jsme na to finanční prostředky z nadace ČES. Tak jo, děkuji za odpovědi a ať se vám daří. Já děkuji za otázky, bylo to moc fajn.